Natáčíme Betušku. No Betty, teda Rito. Víš, Ritušku natáčíme. Rituču, no Ritušku. A teď přijedeme pěkně sem. Máme bazén. Na bazén jedeme. Pěkně. A teď tam na mamu jedeme. Mamka stále na balkoně. Mama šla do dílny. Lama. To je to, co dělá, člověče. Tam je Lakinka. Lakuška je tam. A teď se zajdeme tam do garáže. A Lakuša a Betuša. Lakuška, Betuška. Lakuča, Betuča. Lakuška, Betuška. Tak. A Lakuša. Lakuča. Hop, a už je na okně. Hop. A už papá. Lakuška. Lakuča, Betuča. A už papá granulky, pěkně. Papka, že?